1. června v Království lesa oslavili dětský den a všechny děti do 15 let měly vstup zdarma. Připraven byl doprovodný program v podobě tvořivých dílniček a animací s lišákem Foxem. Zaujala ale i stálá nabídka zdejších atrakcí. Z těch atrakcí bych asi nejvíc zmínil naše kozičky, což je taková ta nejvděčnější věc. Potom samozřejmě naše malá lesní zoo, nechybí lesní dílny Modřínek a k tomu samozřejmě máme i spoustu prolézaček, trampolín a tak dále a tak dále. Do konce června se zde každý víkend konají animační programy pro děti s profesionálním týmem a v červenci a srpnu dokonce každý den. A letos se můžete těšit i na zvýhodněné vstupné. Co se týká vstupného do Království lesa, tak letos mají návštěvníci možnost vyzkoušet několik nových produktů. Tím nejhlavnějším je asi celosezónní vstupné za pohopových 790 korun a nebo je to třeba produkt 3 ze 6, to znamená, že si mohou zajít do Království lesa 6 po sobě jdoucích dnů, protože jeden den na Království lesa nestačí. V největším lesním hřišti na Šumavě láká ke hře více než 40 atrakcí a v jeho blízkosti se nachází další místa, co stojí za to navštívit. Pokud už sem návštěvníci dorazí nebo dorazili, tak mají možnost vyrazit na stezku Korunami stromů, což je taková ta největší atrakce tady u nás na Lipně. K tomu tu máme sjezdové koloběžky, to znamená, že pokud už vyrazí na ten vrch, prohlídnou si stezku Korunami stromů, podívají se třeba až na Alpy, tak mohou dolů vyrazit právě sjezdovými koloběžkami, které si zapůjčí hned vedle stezky Korunami stromů. V sobotu 3. června se v Loučovicích sešly pohádkové bytosti a postavičky, aby pro děti, tak jako každý rok, připravili zábavnou lesní stezku plnou her a úkolů. Pohádkový les je díky COVID-19, protože jeden ročník jsme museli vynechat, takže příští rok nás čeká velká 20-letá sláva, narozeniny máme. Mám skvělou partu zhruba 5-6 lidí, se kterými tohle všechno vytvoříme. Kostýmy šijeme, kulisy tvoříme a pak je dalších 90 lidí, kteří přijdou, ty kostýmy si oblečou a na těch stanovištích se věnují dětem. Je to úplně super. Do pohádkově obydleného lesa se vydali stovky dětí. Hned u vstupní brány na ně čekala zkouška trpělivosti. Dlouhá fronta nedočkavců se tu linula několik desítek metrů. Nacházíme se na nástupišti 9¾. Ten nás odveze do Bradavic, kde se děti naučí kouzlit. Hlavně obranu proti černé magii a já, jakož vyučující Dolores Jim Umbridgeová, jim to všechno ukážu. Po přivítání s protagonisty z knihy Harryho Pottera se mohly skupinky dětí vydat na dobrodružné putování. Co vás tady čekalo za úkol? Říct kouzelný slovo Harryho Pottera. A které to je? Já si to nepamatuju, tady ten si to víc pamatuje. A jaké kouzelné slovo Harryho Pottera jste říkali? Wingardium Leviosa. To liška nebo? No. Jo, je to liška. A co jí liška, co má ráda? Liška má ráda takový žaludy, ne? Žaludy. No ne úplně, teda bych řekla, že něco úplně jiného. Pohádkové postavy vystupovaly v autentických kostýmech a fantazie dobrovolníků nebrala konce. Po cestě děti potkávaly hrdiny knížek a filmů, Šreka, Piráty, Budulínka, Neptuna nebo Ledovou královnu. Stanovišť máme celkem 32, byly původně 33, ale bohužel z nemoc jedno vypadlo. Máme novou mořskou panu, vyráběli jsme útesy korálový, máme moře, pak máme odvážnou Vajanu a jinak děti můžou u veteránů plácají mouchy, tu máme novou soutěž, to je docela úžasný. Potom loví rybičky a no, je tam toho hrozně moc. U Bradavic čarujou Leviozu, zvedají pírko do vzduchu. Bradavice jsou naše chlouba, bych mohla říct. Harry Potter je naše srdcovka. My jsme Bob a Bobek z Králice z klobouku a vymysleli jsme to tak, že máme klobouk, jako když lítáme, a hází děti nám míčky. Podle věkové kategorie máme vlastně školku a pak první stupeň a druhý stupeň. Ty malí si vemou míčky a hází je do košíku a ty větší paličku a musí ho dopinkat k perničkovi. A nebojí se tě trochu děti? Malinko, já jsem hodný Šrek. Děti jsou šikovní, takže oni ty dětičky prostě nachytají rybičky, jsou šikovní, ale když nechytnou, tak tamhle přibydou, ale mám jenom 3 tam, no. Snad něco ještě ulovíme, no. Děti jsou šikovní. Děti nám víceméně tady prochází krž žraloka, potom musí přejít přes lávku mezi dalšíma žralokama. Jsme strašně rádi, že naši dobrovolníci se na tom podílejí a děkujeme jim za to nadšení, za tu ochotu, obětavost a obec bude podporovat i nadále tuto kulturní akci, tu kultovní v Loučovicích.
Za snahu a plnění úkolů děti získaly malou odměnu. Poslední zastávkou byl král s královnou v Loučovickém parku u vily. Právě tady se odpoledne naplno rozběhl další program dětského dne. Někteří si vyzkoušeli parkour nebo s obdivem pozorovali výkony odvážných parkouristů. Stanoviště tu měli i fotbalisté a místní hasiči, kde byl největší zájem o svezení na čtyřkolce. Nechyběla pohádka v podání souboru KOS. V pátek 11. srpna odstartuje na Lipně největší sportovní svátek na jihu Čech. 12. ročník ČES Lipno Sport Festivalu nabídne atraktivní sportovní a kulturní program pro všechny věkové skupiny. Připravena je řada novinek. V té sportovní oblasti bude velkou novinkou několik sportovních disciplín. Budeme tam mít Anu Hanušku Chařovou vyhlášenou slacklinerku, budeme tam mít skvělé lektory na výuku parkouru. Budeme mít na programu letní biatlon. Festival i letos láká na účast sportovních hvězd a významných hostů. Někteří budou svou disciplínu lektorovat a jiní se aktivně zapojí do sportovního klání. Budeme tam mít na první víkend Gabču Soukalovou a Dominika Haška, Vítka Přindiše, Lukáše Rohana. V rámci obou sportovních akcí bude na startu Eva Vrabcová Nýveltová a závěr festivalu nám slíbila naši jednak Marcela Joglová, ale především Eva Adamčiková, naše skvělá mistryně světa ve snowboard crossu. Takže těch men, kteří se na místě objeví a zúčastní se některých sportovních aktivit, bude celá řada. Už tradiční je účast volejbalistů VK ČES Karlovarsko a VK Jihostroje České Budějovice, kteří si spolu opět zahrají plážovou exhibici. Všem ženám, ale i mužům bude tradičně věnované každodenní dopolední cvičení Mora Gym s oblíbenými lektory. Povede ho vlastně na úvod festivalu Vlaďka Račmanová, v týdnu několik dní s námi bude Roman Ondráček a na závěr zase tradiční návštěvnice Lipna, populární Hanka Kynichová. Takže to jsou taková ta cvičení, která budou každý den od 11 hodin a my letos chceme vyzkoušet i od 10:30 ještě mini Mora Gym, to znamená cvičení pro malé děti, protože mnohdy se zkoušejí do toho cvičení zapojovat i malé děti a přece jenom to cvičení je pro ně třeba těžké ještě, takže chceme zkusit lehká cvičení pro tu nejmenší generaci. V sobotu 12. srpna uvítá všechny milovníky cyklistiky závod ČES kolem Lipna, který nabídne nádherné terény mezi hladinou Lipna a rakouskými hranicemi se středobodem v podobě Vítkova kamene. Cyklistický závod bude mít dvě trasy, bude to 20 km a 60 km. Ten začátek závodu bude stejný pro obě dvě trasy, pak se teprve rozdělí někdy na 15. kilometru. Co se týká náročnosti, tak samozřejmě ta 60-kilometrová trasa, to už chce nějaký trénink. Ta 20-kilometrová si troufnu říct, že je úplně pro každého. Běžecký vrchol sportovního programu zajistí v neděli 20. srpna ČT Lipenský půlmaraton. Poběží se v krásném terénu v okolí Lipenské přehrady po nové trati, ale ani tentokrát nebude chybět běh přes stezku korunami stromů. V úterý 15. srpna pak bude festival patřit paralympionikům a do plavecké soutěže se zapojí i paralympijský vítěz Arny Petráček. My tam vlastně s naším týmem Českého paralympijského výboru vyrobíme, řekněme, zázemí, kde v rámci odpočinkové zóny budou moct účastníci si s námi popovídat o parasportech a tak dále. Proběhne ukázka parasportů, konkrétně handbike, což jsou kola pro vozíčkáře, anebo čistě paralympijský sport boča, kde aktuálně máme taky zlatého medailistu z poslední paralympiády. Dále chceme zorganizovat, nebo budeme organizovat různé parasportovní dovednostní soutěže a kvízy, zejména pro mladší návštěvníky. No a taky tam s náma celý den bude Arny Petráček, což je teď aktuálně možná nejlepší paraplavec planety. Každoročně se zúčastním společně s veřejností závodu plavání na 200 metrů. Plavou nejdřív děti, pak plavou dospělí, a takže se tam nás sejde kolem 50 plavců a je to hrozně moc fajn aktivita, to plavání vlastně v Lipně, a já se na to strašně moc těším. Zázemí festivalu najdou návštěvníci opět na pláži pod Aquavordem Lipno, kde bude nejenom relaxační ČES Energy Zóna, ale i další vybavení pro sport, odpočinek a gastronomii. Bohatý kulturní program, včetně populárních kapel, bude představen během června. Informace najdete na webu www.lipnosportfestival.cz.